10%. Garance vrácení peněz. Ahoj, já jsem Karel Fiala, fotograf a představuji vám svou záruku kvality. Učím za výsledné snímky natolik, že pokud nebudete s fotkami z jakéhokoliv důvodu spokojení, vrátím vám peníze, které jste již zaplatili a k tomu vám dám 10% navíc za váš čas, který jste strávili focením se mnou. Ano, tak jednoduché to je. 110%.